Právě teď sedím uprostřed, nebo skoro uprostřed zvonařské dílny. Fakt před hodinou, řekněme, se tady dolil zvon Krištofa Haranta pro hrad Pecka. Tady za okny budou chodit lidi, kteří uklízejí, protože se všichni chystáme odjet. A přede mnou sedí mistr zvonařský Michal Otruba. Já tě zdravím, teda tady povídání, ahoj. Jsme si teďka potykali, protože jsem se podílel na tom lití, tak možná na to bude přeskakovat v potykání a lichání, ale je to taková krásná věc to zažít a být u toho. A přijde mi jako úžasná událost, kolik ti je let po světě? 31. Za roku 32, ale 31. Je někde mladší mistr zvonařský? No, byl jsem tam na Slovensku, mám známého kámoše, to myslím, že teď je 25. Aha. A v České republice? V České republice ne. Kolik je celkem zvonařů v naší zemi? Zvonařů jako takový jsme tady 4. Uh-huh. Ale mezi nimi je jedna zvonařka. Jednu zvonařku mám. Jak se stane, že se člověk rozhodne, že bude zvonař? No tak to člověk musí tak nějak zrát postupně, už odmala mít zájem o to řemeslo, o ty zvony, říct, že to chce dělat a nějak postupně se na tím jít. Odmala od kolik let? Já jsem od 10 let. Ne, v 10 jsi řekl, já chci dělat zvony. No neříkám, že bych v 10 jako bych řekl, že chci dělat zvony, to už asi brzo, ale od 10 let jako se do toho zvonu tak nějak jako pohybuju, tak nějak si zatím postupně jdu, ale s tím, že ne, že bych byl úplně jako zvonařem od začátku, nebo bych chtěl být, to jsem chtěl být restaurátorem, nebo obytě, který by se staral o památky. No ale to mě někdy v 8. třídě přestalo, uh-huh. Potom jsem si užil, že nešel za tím, že by bylo fajn jako dělat zvony nebo je opravdu. Dědeček, tatínek jsou zvonaři. Ne, nikdo. To je fakt tvoje specialita. To je moje specialita, já jsem s tím začal a teď jenom zase záleží na mě, jestli to předám někomu dál. A... Já teď si představu, že nás třeba poslouchají rodiče, kteří mají doma děti v 7. v 8. třídě a říkají si, no kdyby ten můj kluk tušil, co chce dělat, a já tady vidím chlapa, který v 8. třídě věděl, že chce být zvonař. Takhle to bylo. Takhle to postupně bylo a myslím, že 7. a 8. třída, protože to jsme odlili tady ty hliníkové zvony, co tam jestli je zároveň. Ty jsi v 7. nebo v 8. třídě odlil svůj první. 8. 9. určitě, protože tam letopočet na tom napsaný. Aha. 2004-2005. A potom se bylo už myslel předtím z hliníku, solová, něco malého, no to se prostě zkoušel. Já teda v 7. třídě jsem třeba jako vymýšlel, jaký patrony položím pod tramvaj, aby to bouchlo, ale že bych asi, zvon. Já jsem taky vymýšlel různý jako zase škole hlubosti okolo, ale to, že třeba už kluci měli zájem o motorky, nebo zajímali se jako mechaniku, no tak to já ne, já jsem měl zase zájem o to řemeslo, o kovářství, o odlejvání. To je úžasné. Tak jsem měl to jako koníčka. Když v 9. třídě se řekl, tak kam půjdeš na střední, tak já jsem říkal, já vlastně na slévářskou průmyslovku do Brna, bylo vystaráno. A víš nějaký ten jako moment, co se stalo, že jsi jako, třeba Miloslav Stingl, legendární cestovatel, říkal, maminka nás vzala na prázdniny do Chorvatska, uviděl jsem moře a zatoužil jsem cestovat. Tak jestli máš ty takový nějaký iniciační... No, já si myslím, že u mě to u toho, že jsme v roce 99, to mi bylo těch 10 let, tak jsme byli s rodinou na jednom žehnání zvonu na Vysočině, ve Mnichu Kamenici nad Lipou, kde právě taky farnost a obec pořizovala nový zvony do kostela. A jakožto vlastně rodina, která i na to přispěla, na ty zvony, tak jsme se na to žehnání děli podívat. Uh-huh. No a mě jako malýho kukovi se líbilo, že jo, Lidi u kostela, u ceremonie, které tam probíhaly, jeřát u věže, potom se ty zvony tam samozřejmě montovaly, potom byla mše a po mši už ty zvony zvonily matouci. Takže to mě tak jako by docela jako dostalo a ten pěkný zážitek to byl. Od té doby jsem o toho tak jako, jsem se o to zajímal, že bych dělal nějaké praktické věci, to vůbec ne. No, ale potom v roce 2002 byla možnost se jít podívat do zvonařské dílny v Pasově, Pernerů, který dneška dělají, který tady působili i v jižních Čechách, v Českých Budějovicích. Tak jsme se tam z Mokodu jeli podívat a tam jsem viděl, jak ty formy dělají, jak se ten zvon může odlévat. No a řekl jsem si, no tak když to udělá Perner v Pasově, proč bych to neudělal v Českých. No tak postupně se zatím šlo. To je úžasné. Až se teda došlo do této fáze. Tak fakt si prostě řekl, odliju zvon a prostě si... Jo, ale nevědomky, co mě čeká po tom, aby se ten zvon zadařil. Mě se tam hrozně líbí ten příběh. Aby měl nějakou požadovou kvalitu. Ale důležitý je, když se něco nepovedlo.
že si říct, kašlu na to, už mi to nebylo. Spíš spekulovat nad tím, proč to nevyšlo a co příště udělat líp, aby to vyšlo. Takhle se postupně člověk vypracuje. Ale to je úplně úžasný. Ty říkáš věci, jaký říkají světoví režiséři, jako říkají prostě světoví sportovci. Tyhle ty věci, jako říká, točil jsem rozhovor s koučem Steve Jobse. Toto on učí ty lidi, jo. To, co jste teď popsal vlastně, to je cesta, kudy největší světoví asa fungují, jo. To je nádherný příběh. Kolik zvonů si asi už odlil? No a těch zvonů, co jsme dělali tuhle technologii, co v Mopecku stejně, tak těch zvonů je asi něco málo, přes 200 kusů. Baví tě to pořád? Jo, baví mě to pořád, jako dá se říct, že mě to nabíjí ta práce, samozřejmě někdy už to mám plný zuby, ale potom, když už to potom víte, ten zvon je hotový, dovezeme do té obce, potom je velká slavnost, lidi s tomu je radost a jsou z toho dojatý některý, že jakoby ty zvony, třeba to je záležitost 10 let, když si třeba k tomu propracuje, že opravdu ty peníze se sežijí, když se přeší různý povolení, když se odlejou, když se nainstalujou, tak je to dlouhodobá záležitost, není to záležitost prostě roku, většinou to tak nebývá. A potom ty lidi z toho mají radost, vlastně ty starý lidi, kteří pamatovali třeba ty zvony, které tam brali za světové války, za druhý, tak ty zvony zase se obnovily, oni jsou z toho dojatý a jsou rádi, upřímně rádi. Tak říkám, jako jestli proto to mám dělat, tak proto to budu dělat. Zvládneme nějak stručně představit zvonovina. Z čeho se to lije ty zvony? Co to je zvonovina? Tak zvonovina to je jednoduchá slitina nebo kovu, je tam 78% mědi a 20% cínu. Nic víc tomu. Výrobní postup. Kolem nás jsou zvony v několika stádiích. Tak výrobní postup je, dá se říct, jednoduchý, ale třeba složitější na představu. Ta první fáze je udělat technický výkres jako na každý jiný výrobek. Nakreslíme tvar zvonu, spočítáme průměr, spočítáme tu sílu. Je na to počítačový program nějaký? Ne, dělá to kalkulačka. Hlava, kalkulačka, výpočty, nebo trojčlenka, potom jsou tam různý jako třeba se zkušenosti, které se do toho prolnou, že když mi něco vyjde, nějaký tvar, řeknu, že důvod asi cesta nevede, tak si řeknu logicky, aha, tak to je. Když jde špatně, tak se to potom upraví, ta čárka se prostě nakreslí jinak, jo, ale to už asi spíš je ta zkušenost, než výpočet. Takže výkres? Výkres, potom se udělají dvě šablony. Ty šablony jsou na jádro. Já se omlouvám, to je tamhle to, co je opřené. Jo, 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 to je šablona, která dělá dutinu toho odlitku, aby ten zvon byl samozřejmě dutý, jinak by nezvonil. Takže my vytvoříme dvě šablony, jednu na jádro, druhou na falešný zvon, aby jsme vytvořili taky venkovní profil toho zvonu. A když máme dvě šablony, tak ta šablona první na jádro se upne na šablonovací tyč. Takže podstavec na podstavci tyč, ta tyč se buď nakotví do zdi, když je nějaký větší zvon, aby to bylo třetí bod oporu, aby to opravdu drželo střed. A okolo ty tyče se postaví z cihel taková homule, na hrubo postavená z cihel přibližného tvaru toho jádra. Ta se nechá sušit, buď se pod ní zatopí, nebo se to nechá přirozeně vyschnout. A když to vyschne, tak se to zadrátuje, dá se do armatury, aby to nepobraskalo. A potom se mažou další vrstvy hlíny na to jádro. Postupně, když jedno uschne, tak se to namaže a takhle se to jede, dokud se nenavrství přesný tvar toho budoucího jádra. Když je to jádro hotový, tak se ty šablony vymění, to znamená, ta šablona pro jádro se sundá. A pod tou šablonou už je druhá šablona pro falešný zvon, takže se odendá. A odkryje se nám tam ten profil toho zvonového žebra, to, ta síla toho odlitku. A teď na to jádro musíme udělat takzvaný falešný zvon. To znamená model zvonu jednak u jedna. Ale aby se nám to jádro neslepilo k tomu falešnému zvonu, tak se veme popel, ideálně z tvrdého dřeva, rozředí se s vodou na takovou kaši, ta forma se zahřeje na jádro a natře se to tam prostě takový film, prostě prachový povlak. No a až to uschne, tak samozřejmě na to ta hlína nepřilne, protože je to prach, na to prostě nic nedrží. A namodeluje se na to hrubá hlína s plevama. Protože ty plevy jsou tam proto, aby ta hlína mi praská, a ta hlína byla potom porézní. Takže my tam namodelujeme jednak u jedný zhruba tvar toho zvonu. Už tak, jak bude z bronzu. Když ten falešný zvon vyschne, trochu popraská, tak se opraví, udělá se zase jedný polev z hlíny, opraví se, udělá se takový pěkný stěr. Takže ten zvon už vypadá jako hotový, ale je z hlíny. Když je hotový hliněný zvon, tak se na to ještě nažehlí voskový film,
zvonu. To je právě tohle celé, kdy už je na tom takový voskový polev, který funguje tak, že zda šablona nahřeje hořáky, mění co jako žihlička, a ze zhora se nalévá roztavený parafin s čelým voskem a tou horkou šablonou se jízdí kolem okola. To pár milimetrů teda jenom toho. Tam je milimetr dole, někde v té lince dva. Tak maximum, co se tam jako dá, nic tam není. Na ten zvon padne prostě třeba kilo vosku, když je ten zvon. To je prostě fakt málo. No a když je tam voskový polev, tak teď přichází fáze, kdy se na to lepí výtvarná výzdoba, nápisy, reliefy, to, co, kde, kdo chce, aby na tom zvonu bylo napsané, tak se to v této fázi vyrobí. Vyrobí se to z vosku do formiček, kdy jsou negativní otisky, relief a písmene. Do toho se naléje vosk, přebytečně vosk se z toho schrne, potom se to vyloupe jak čokolády prostě ven a ten nápis se potom nalepí lepidlem na ten voskový zvon, jak je to nalepí na zvon, potom to bude definitivní odlitý v bronzu. Pak vzniká tohle. Potom se na tom ještě dá ta vosková koruna, že jo, za který ten zvon vysí, aby to tam, se tam taky dělá z vosku jako model. A nahoře jsou ještě tři tyčky, ta prostřední je vtok a ty boční to jsou výfuky, aby ten plyn z té formy mohl předlivat. Když je to hotový, zákazník to odsouhlasí, že tak toto může být, protože žádná chyba se nepřipouští, nebo potom opravit prostě nejde, tak se ten plášť, nebo musí se ten falešný zvon zabalit do takzvaného pláště, kdy je jemná hlína a ta jemná hlína se natírá na ten voskový zvon i na tu spodní část, která tvoří známku jádra a vytvoří se takzvaný plášť, třetí kus formy. No a to trvá třeba řádově tři, u velkého zvonu až 4 týdny, protože to dělá po vrstvičkách, vždycky se jedna vrstva ustne, maže se druhá, až třeba u zvonu se dělá 30 vrstev, u velkého zvonu 60 vrstev. A takhle třeba namažeme 3-4 vrstvy za den, když se pod tím zatopí. To je trpělivý člověk, pravda. No, to samozřejmě jinak nejde. Ale přerušil jsem tě, omlouval se. 60 vrstev. No, jasně, musí 60 vrstev, protože díky tomu, jak jsou ty vrstvy přes sebe, tak ono to pěkně drží, má to pevnost. Uh-huh. Když by ty vrstvy byly 3-4, tak oni popraskají a nebudou tak pevní, nebude ten kov, to nevydrží. Ten tlak té formy se prostě rozkočí. Takže to je špatně, takže proto jsou tu ty vrstvy, což se mi osvědčilo. Ale aby jsme potom třeba tu výrobu trochu urychlili, tak ve fázi, když už je na tom zhruba poloviny tloušťky toho pláště, tak už se pod tím zatopí koksem, ta forma se prosuší, ten vosk už dá, on je pryč a my teprve ještě vrstíme vosk tu formu. No a tím pádem, když je forma dovrstvená, hotová, tak se pod ní ještě jednou zatopí koksem, aby pro jistotu, kde byl vosk, tak aby opravdu schořel, sák se do té hlíny. Potom forma vychladne do druhého dne, když víme, že dneska ráno byla horká docela dost, takže zase tak nevychladla. No a potom se ta forma musí rozebrat. Když jsou malý zvony, tak ji odlejeme tady na podlaze, protože nemá cenu ukládat do jámy, ale když je ten zvon velký, řekněme už nad 100 kg, tak už se vyplatí tady rozebrat krušny, tu formu tam do jámy uložit, tak aby vtok byl pod úrovní podla dílny, aby jsme věděli, že ten kov opravdu poteče z kopce, protože do kopce opravdu nepoteče. Takže to se zváží a v té jámě nebo tady na podlaze se ta forma rozebere, kdy ten plášť se zvedne od toho jádra a zůstane nám jako klobouk vyset nad náma a v tom ty negativní písmenka reliefy opačně, které se vytavily tím úzkým klíč. No a potom potřebujeme rozbít ten falešný zvon z té hlíny, ten buď z toho sundám zase jako klobou, že zůstane celý, ale to se málo kdy podaří, tak se do toho prostě bouchne kladívky, jenom praskne a ty kusy jednotlivý si z toho sundají pryč, aby ta hlína uvolnila prostor tomu budoucímu zvonu, takže jako funkci modelu ten zvon splnil, takže už není třeba. No a potom se ta forma přesuší. Zapichuje se ta tyč, nebo zapichuje se ten otvor od té šablonovací tyči, který je středem. A potom se forma zase musí složit zpátky tak, jak byla předtím. Takže k tomu slouží ta spodní část jako známka. No a postupně spouštíme ten plášť zase zpátky na to jádro. A teprve potom mezi jádrem a pláštěm vznikne budoucí dutina toho zvonu, do který se naleje kov. Ale to přibíhám, protože je potřeba tu formu ještě sešroubovat dohromady,
aby ten vztlak kovu tu formu nenazved při odlévání. Aha. Protože se může stát, že při velkým zvonu už ten vztlak je tak velký, aby se nenazvedla. Ten archivérův zákon tam funguje stejně jako když ten zákon funguje stejně, ale osminásobně, no, protože ten kov je osminásobně hustší než tamhle. Ale jinak je to archivérův zákon. Aha. Chce vyrovnat hladiny a my nesmíme dovolit, aby se mu to povedlo. Tak tam vzniká veliké pnutí při tom letí toho? Vzniká veliké pnutí na tu formu a hlavně na formu na ten čepec nahoře, protože tam se ten kov opře a chce to vytlačit nahoru. My to nemůžeme dovolit a jakmile to potom zaplaví do té koruny, tak se ten tlak trošku zníží, protože zase je zatěžka. Ale samozřejmě musí to tam zůstat až do poslední chvíle, než se ten zvon ale. Protože stalo se, že jsme takhle zvedlejvali zvon a už jsme ho měli skoro dolitý. Bylo to špatně sešrubovaný, ta technologie byla ještě jiná. Zvon povylez o 2 cm z líny nahoru, no a samozřejmě kov vytek spodem. To je nebezpečná věc. Takže, no, tak to je ten důvod, proč ty formy jsou vyzemí, proč jsou zakopány v obruče, a aby se tohle nestalo. Takže to jsou ty začátky, když jsme začínali, kdy nám opravdu po zahradě teklo 50 kg. Ale tak se začne znovu a příště už se neudělá. To je ono, začít znovu. Začít znovu, říct si, že už na to nekašlu, ale zase udělám to jinak. Zas tomu věnu ty dva měsíce a zase to udělám znovu. To je úžas. Takhle tady vypadá potom zalitý zvon. To znamená, tahle ta forma zasypaná pískem. Zasypaná zeminou, rusaná, by to fixovala dobře, ta lína. A teď vlastně od nás, ode mě 3 metry, od tebe 2 metry je zalitý zvon Krištofa Haranta pro hrad Pecka, ale my nevíme, jestli je všechno v pohodě, je to tak? To samozřejmě nevíme, protože do té formy nikdo nemůže vidět. Jo. To jako opravdu ne, během toho odlévání se můžou stát různý věci, jako že zaplave hlína, nebo že tam zaplave struska, nebo se tam udělá bublina. Ani ne tak vzduchu, až plynu nějakýho, to se stát může. Ale za tu dobu, co už to dělám, tak už tak nějak tuším, k čemu se vyvarovat, aby se to nestalo. Tak snad to proběhlo tak, jak to mělo proběhnout, to odlévání. Dneska je pondělí, kdy se bude vědět, jak to dopadlo? No, tak ve středu odpoledne bychom to mohli vědět. Ty už jsi zkušený, aby to nezneklidňuje, nebo jsi napnutý, jak to? Jo, jako jsem trošku napnutý, to, a to ano, ale jako já, kdybych si to jako měl vyložený každý zvon dát brát do hlavy, tak bych to asi jako jo. To jako, bych si to nepovedl, byla se to znovu mnoho použit, tak se do toho prostě ten čas asi dá. Ale jako já jsem v tomhle případě jsem prostě v klidu, protože tu formu jsem viděl a vím, že ta forma vypadala dobře, že vypadala dobře i zvenku, i zevnitř. To odlévání proběhlo v klidu, žádné nástroje se nekonaly, žádné plyny tam nevznikaly. Tak si myslím, že je nakročeno jakoby snad dobře k tomu, aby se ten zvon odlil v klidu. Já mám rád takové ty časoprostorové smyčky, že my vlastně teď se o tom bavíme, ani ty, ani já to ještě nevíme. Ale pravděpodobně, až tenhle rozhovor bude zveřejněný, tak už budeme znát ten výsledek. Takže to bude takové, tak se potkají ty dvě časové linie. Můžu se zeptat, jsou takové příběhy. Vím, že není to dlouho, co proběhlo médii. Praskl zvon Zikmund. Přichází těžká doba na naši zemi. Víš o tom něco? Jak je na tom zvon Zikmund? Co se stalo? Zvon Zikmund na tom dobře, jako ten určitě neprásk, ale jen tak nepraskne, to, protože není důvod se vydělat paniku, že přijdu těžké časy. Tak jak to je se Zikmundem? No, je to tak, že měl těžší srdce, než měl mít, protože po povodní 2002 se zvonu udělalo nové srdce, takže bylo asi zhruba 50 kg těžší, než by mělo mít. A bylo trošku, byl tam jiný tvar té úderové části, než by měl mít. A byl tam i trošku právě zvonící na ten zvon, zvonili trochu jiným stylem, než by se zvonit mělo. Takže tam spíš šlo o poškození toho bronzu, že se z toho zvonu odlupovaly takové malé šupinky bronzu, které tam padaly na zem a právě ubývala ta zvonovina víc, než by bylo zdrávo. Tak se samozřejmě okolo toho udělala velká diskuze, kde teda je ten problém, ale když odborníci zjistili, z čeho ten zvon je odlitý, tak tam ve zvonu je asi až 3% olova v celém tom mase, který se tam dostal už při odlejvání. A to tam nemá být, ne? To tam nemá být, ale samozřejmě v roce 1549 nedokázali vyrafinovat měď a cín tak, aby měli jenom dva čisté kovy.
A takže to není, že by to někdo podfoukl, ale to je spíš, že ta technologie to tehdy neumožňovala. Ne, to určitě nepodfoukl, ta technologie to neumožňovala, bylo to prostě složitý, aby to docílili, protože olovo a stříbro, to je znečištění mědi už od těžby. Dneska se taky tak vyskytuje, ale oni neznali žádnou elektrolýzu nebo flotaci. No tak to prostě dělali tak, jak uměli a prostě docílili nějakého poměru, nějakých kovů. S tím, že se říkalo, že právě to olovo se tam dávalo jako náhražka cínu, kdy to olovo bylo levnější než ten cín. Ale se dobrý zvonař věděl, že to olovo tam nepatří a že si ten zvon vlastně pokazí tím. Že těžko říct, jak to bylo, ale věřím, že v tomhle to bylo spíš znečištění té zvonovy, než aby to byl jako přímý záměr. To by mě mrzelo, kdyby tak ikonický český zvon jako jezik byl myslím, jako falešný. Že jen tak jako. Jo, to je dobře. Povídá se ledacos o Loretě, o zvonkoře. No ta loretánská zvonkora samozřejmě patří ke koloritu Prahy a její hlas je nevyměnitelný. Akorát víme, že to je zvonkohra, která vznikla někde v Holandsku, kde ji tam modlili. A právě v 17. století byla určena pro jiné poutní místo, ale neprošla tam kolouročníma zkouškama. Tak je v Holandsku nepřijmuli, ale do Čech byl jeden šlechtic, který si řekl do Čech dobrý. Aha. Takže zvoní tady v Praze. A nezaměnitelný zvon. Hezky zvoní. Do Čech dobrý, já jim mám rád. Říkám, já už si jenom dokážu představit, že by tam cinkalo něco jiného. No, Brzo by mě dál mi odvezli. Takže ta funguje dodnes, teď prošla nedávno i opravou a vyměnily se i ty kolíky na tom bubnu, který tam hraje, takže dneska už hraje jinou písničku, než hrála asi zhruba 100 let, takže teď se to trošku změnilo. Je to tak, že každý zvon je naladěný na nějaký tón? Každý zvon má určitý tón, přesně tak. To znamená, ty když děláš ty formy všechny, což je dost složitý proces, jak jsi nám popisoval, tak to celé děláš s myšlenkou na to, jakým tónem to má na konci znít. Ano. Ideálně se do něj trefit s nějakou odchylkou, ať nahoru nebo dolů. A jak to pak, já nevím, třeba tento zvon je naladěný na nějaký tón? To je zvýšený C2. A jak toho dosáhneš? Má to atypický tvar, jsou tam ty písmena, no, pak se to brušuje nějak třeba? Ne, to ne, ale dosáhne se to tím, že se víme průměr, spočítá se průměr, jak ten zvon bude velký a potom jako bude mít stěnu toho odlitku a ta stěna a tvar se má vlastně přímý vliv na to, jak ten zvon bude znít. Takže je to dané tím, že víme, že předtím jsme odlejvali zvon G, F, jo? Takže už víme, jak to přepočítat na jiný zvon, aby to zase mělo tu danou frekvenci a mohlo to znít tak, jak to má znít. Takže to už je vyloženě jenom fyzika, že z vibrace, která má nějakou hodnotu, musíme docílit něčeho jiného, aby to mělo zase jinou frekvenci právě toho tónu. Dá se nějak stručně říct, že třeba čím větší zvon, tím hlubší tón, nebo jestli tam je nějaké takové pravidlo, které se prostě... Jo, samozřejmě ano, jako čím větší zvon, tím hlubší tón, ale jsou tady v Čechách věže, kdy tam vlezete a vidíte jeden velký zvon, jeden malý zvon. A říkáte si, že ten velký zvon bude mít hlubší ladění než ten malý. Ale ono je to přesně naopak. Že ten velký zvon má vyšší ladění a ten menší má hlubší, když by to logicky mělo být naopak, ale není to tak, protože ten velký zvon má strašně tlustou stěnu, takže ladění jde nahoru, když to ten druhý má tu stěnu hrozně slabou, tím pádem ladění jde dolů. Jo, takže tlouška stěny má obrovský a průměr má zásadní vliv na to, jak ten zvon bude znít. Dobře. Já už jsem se povídal, ptal bych se furt dál, ale musím to nějak ukončit. Ty jsi dělal zvon na betlémskou kapli, je to pravda? Je to pravda, no, to bylo teď 7 let. To byl veliký příběh, pověz mi ho. No tak příběh, samozřejmě organizátoři akce Výstav, který tam pořádají každý rok vánoční, tak přišli na téma Zvony a zvonky, který Vánocům neodmyslitelně patří. Takže se udělala taková výstava o zvonech, o zvonařství a historie a různý rody, co tady prošly. No a tak jsme tak jako seděli a přemýšleli a říkáme, no ale každá výstava jednou skončí, zruší se, odveze se, nic tak nezůstane po nás. A tak přišla myšlenka, tam se, jestli Betlémská kaple má zvon. A jsme říkali, logicky by měla být, že je to centra Prahy, jako
taková neměla. Aha. Takže on tam nebyl, tak samozřejmě už myšlenka se rozvíjela dál. A bylo to v roce 2015 a v roce 2014 a 2015, potom bylo výročí YouTube, ani mistra Nusa, přesně 600 let. No, myšlenka byla dokonána, takže jsme s těma organizátora jsme se domluvili, že zvolme z Odleje, udělají na ně veřejnou sbírku. A já jsem nabít, že by se zvon mohl odlít v Praze, přímo na Starém městě, což samozřejmě pro mě byla nepředstavitelná věc, protože my budeme někde tam na Starém městě tavit nějaký kolem, když je všude sama hustá zástavba, památkový objekty a když nejdej bože, že by něco vylítlo, nějaká jiskra, něco by to zapálilo. Nicméně organizátoři si jako šli tady za svým, takže to prosadili nějakýma různýma jako bezpečnostníma opravama, kdyby náhodou něco. Takže to prošlo a myslím, že 6. prosince 2014 jsme tam na té dvoře na Betlémské kaple odlili ten zvon, který má zhruba necelých 40 kg, takže není zase tak velký. Forma se udělala v dílně, převezla se tam, vypálila, složila, odlila, z druhý den vykopala. Zvon dopadl úspěšně, takže právě i tomu zvonu, jako i před odléváním, bylo stejně pod tomuto zvon požehnáno, kdy zvonu žehnal pan doktor Halík a pan patriarcha Buta, byl tam ještě starosta Prahy 1. Takže jakoby, takový ty zásadní organizátoři, nebo ty lidi, kteří u toho měli být, tak byli. Zvon právě odlili s rodičem a druhý den jsme vykopali. Potom zvon čekal do té výstavy, byl vystavený jo, celý ten měsíc a lidi na ně mohli přispívat i na tu instalaci a na tu elektroinstalaci nahoře. Na zvon se vybrala potřebná částka, která daleko převýšila jako ten plánovaný rozpočet. A v roce 2015, v předvečer právě toho Husova výročí, se zvon tam zavěsil, slavnostně požehnal a jsem tam dnes každý den. Michale, já ti mnohokrát děkuji za to, co jsem mohl dneska zažít ve tvé dílně i za tohle povídání. Moc se mi líbí představa, že kdykoliv půjdu Prahou a uslyším zvon Betlémské kaple, tak si vzpomenu, že tě znám. A vybavím si ten nádherný příběh toho kluka, malého kluka, který v 7. třídě lije prostě svůj první zvon, až po tu pozici, kdy tady fakt sedíme uprostřed té zvonařské dílny, máš za sebou stovky odlitých zvonů. A moc ti přeju, aby tě to pořád bavilo dál a dál. Protože ta soustava toho vědění, které s tím musí být spojeno, kromě té vášně, je fakt veliká. A myslím si, že to najednou, jak jsem to na začátku přirovnával i k těm mistrovským sportovcům a mistrovským režisérům, tak to najednou přesně do sebe zapadá. A je to ono prostě. Takže pro mě zvonařství Otruba je krásný příběh. Jo, tak děkuji jako si na návštěvu a doufám, že to dobře dopadne. Jo, ve středu uvidíme. Že to ve středu dopadne tak, jak má. Že zvon bude zvonit na pesce zase. Tak já to pak napíšu do komentáře dolů pod to video, jak to teda dopadlo. A děkuju a držím nám palce. Taky děkuju, přesně tak. Přesně tak. Je to nádherný, je to krásně, jak z tebe sála, prostě to, že to fakt máš hrozně rád, to práce, to je úplně skvělý. Jo, jako mám ji rád, někdy už samozřejmě máma by mohla potvrdit, že chodím nadávám a říkám jako, že už je toho moc a že jako proč to vlastně dělám a mě to vydrží tak dvě hodinky a to mě to přestane. Zavodí mě to tady všechno. A zase já si říkám, že jako odležíváme, když jsme tady prostě sami a plácáme to tady a ty formy Michala to, tak je taková prostě obyčejná dílna a jakmile se leje a ty takhle přijdou lidi a ty se třeba tomu zvonu žehná, tak se to změní v nějaký chrám. Ale to je to prostě úplně jiná atmosféra, jo, tak to lidí a prostě to napětí. No a zase se svoje bude špírat. No a zase to nedá, že jo, a zase obyčejné věci. Řekni lidi, co jsem přijedl, musí být hrozně zajímavý lidi, že jo? To musí být po každý setkání. Jo, každý jsou zajímavý. Ať jsou z malé vesničky na Vysočině, nebo ať jsou z velkého města, to je jedno, ale vždycky si jedou za tím, že chtějí být u toho, aby se ten zvon tady odlil, aby to zažili. Takže to, jakoby, ten, je to zážitek pro ně jakoby na celý život a pokud ty zvony dopadnou dobře, no tak už není důvod, aby se to opakovalo. Na stovky let možná no, třeba. Není důvod. Pán. Teď tady jsme dojeli zvon do Klenčí pod Čerchovem, tady ještě tam je druhý malej, taky se tady byli podívat a to je velká akce jakoby, pro nás i pro ně, protože oni těch zvonů budou mít na kostele celkem 6. Dva se tam dodají nový, větší a potom se malý opraví a bude tam souzvuk pěti zvonů, šestý bude jako oddělený. No, tak se na to těší a ty chodí, to jsou neuvěřitelný lidi. No, tak jako. To
Tak. Jo. A když řeknu třeba, farář říkal, že má myšlenku, aby se odlili zvony. Tak dobře, přišla nějaká myšlenka před dvěma rokama, teď se to nějak teprve realizuje do nějaké fyzické podoby. A myslím, že za půl roku mi volal, že mají vybrán asi 3/4 milionu. Jo, takže oni jako měli hroznou chuť do toho jít a neřešili jako kulturu stát. No. Což je taky jako pěkná věc, že oni darují peníze na to, aby po nich něco zbylo. A ty dárci, kteří jako by měli vyšší, to si musí stanovit ta farnost, který přispějou vyšší částkou na zvony, tak jsou tam samozřejmě jmenovitě potom uvedeny. Což je samozřejmě takový bič na nás, ale jako vyrobit to jde a potom samozřejmě, když si ty zvony prohlížejí, jako by ta rodina, tak jsou to jako rádi, že to jich jméno tam je a potom, když se on vytáhne na postel, že je řád, tak už se na to ta babička, který je 80, už se na to nikdy nepodívá, ale už bude jenom slyšet. A teď myslím, že za 14 dní tam jedeme ty zvony starý sundavat, takže nad končím budou lítat zvony zase taky. Jako za druhý svátky je brali nacisti, to jako těžce se nesli, no tak teď zase ty starý se odvezou k úpravě a někdy, jestli tenhle rok, příští rok ještě nevíme, protože my si to fakt chtějí užít ze všem všudy, nevíme, jaká ta situace bude, ale zatím se to neplánuje, kdyby se instalovali a kdyby se žehnali a těším se na to já i oni. To nádherně ale funguje i jako civilizace v minulosti, když měli myšlenku, která to lidi spojovala a zajímala je a chtěli ji, to navenek to vypadá jako pošetilost. Lidi vyhazují peníze za zvon, to jim tam bude zvonit. Ne, naopak toto má právě smysl. Hromada jiných věcí, které vypadají jako jednoznačné, jako já nevím, postavit ještě jeden chlív nebo něco, tak jsou určitě fajn, ale právě to, že lidi se spolu složí na to, aby měli zvon, že kdykoliv ho slyší, tak řeknou, to jsme se společně dohodli, společně zažili, to je strašně důležitá věc. Příští rok si budeme minimálně odlévat jeden zvon do Hořic na Šumavě, což byla obec v Oraničí, byli tam německé obyvatelé, ty vystěhovali, teď tam přišli po druhé světové válce vlastně cizí lidi do toho města a ten starosta říká, no víte, ono dneška to město je takový jako nesjednocený. A já bych byl, aby zase ty lidi nějak dali dohromady a právě proto chce, že příští rok je to přesně 700 let od založení toho městyse, takže by se pořídili jeden nebo dva zvony, aby zase si ty lidi na ty zvony jakoby vybrali, no aby zase cítili, že něco tam je jejich, aby jako tomu měli vztah, aby jako postupně na to ty peníze vybrali a zvony si tam měli. Takže s touhle myšlenou to dělám. Já nevím, je to ještě kamery? Nebudeš se zlobit, když bych je toto použil, jak jsme si teď povídali, že to jsou nádherné věci, to jsou krásné příběhy. Tak na podruhé, děkuju.